it's to the boss buzawaka. Zdravím vás všechny u, jak můžete vidět, u čeho, že? A ono to vlastně není vidět, jo, dobrý. A mám tady 3 litry mléka sebou a Souby udělal tu věc, že otočil to, co jsem já prostě plánoval, co jsem já mu zadal, tak on otočil proti mě. Vymluvil se, že má alergii na laktózu, že Souby. Ale ten, takže jdem na to. Já si teda vzal jsem si kýbel, takže si asi možná mluví některý, nevím, jestli někdo třeba ne, ale možná jo. Řekl jsem si, že bude efektivnější, když si to přeliju tady do toho a následně to budu přelivat do frťanů, protože když bych to přelíval z mlíka, ještě to můžu rozbít, a když bych to přelíval to mlíko rovnou do frťanů, tak by to mohl bych to zničit a teda zničit. Všude to by mohlo být to mlíko, takže já to takhle přeliju. No, dobře. Teď? Tak na teč, no. Tak asi dobrý. Tak. Mám tu mlíčko. Teda aspoň doufám. Mléko. Dejme tomu. A takže mým úkolem je vypít to do 15 minut, tyhle 3 litry. A já si myslím, že moje tělo to asi nebude moc schopný přijmout, že to půjde asi rychle pryč. Mám to teda vypít ve frťanech, protože mi zadal to samé, co jsem zadal já jemu. Takže jdeme na to. Naleju. Tak. Let's do this. A tady. Jako dobrý je, no. No. To znamená, že na jednu, jak říkal Souby už ve svém videu, pokud jste to neviděli, podívejte se sem. A na jednu vlastně, tohle to bylo 5 minut, takže je to v pohodě. Jo, jo, pohodě. No, jinak. Bylo tam napsané pravidlo. A já jsem teda ho zapomněl říct tom, nebo zapomněli jsme si to nějak jakoby sdělit. Ten, co zadá úkol tomu druhému, už nesmí to, co udělal Souby v podstatě. To by se jakoby nemělo, jo? Že já mu řeknu, udělej tohle, a on řekne, neudělej to ty. Já tohle už teď to udělám, když teda to, ale pro příště, jak to všichni víte. Tak jdeme na zdraví. Jo? Je to v pohodě. A to zdraví. Zdraví. Dobrý. No. Dejte si taky, je to v pohodě, je to Tatra. Není Tatra ta automobilka? No, to je jedno.
No. Ale má jednu nevýhodu, nechce to moc. No nic. Jdeme dál. Dobrý. Ježiš, no ne. Po 2 litrech mi blbě, no. To jsem očekával. Ale my se nezvoníme. Máme poslední krabici. No. No, tak jak chceš. Tohle tady jenom 13 minut, no. Tak to asi nedám, ale já to stejně dopiju. Ale to tady jsou vyhozený peníze. No. No. Zbývá jenom tolik. A mi pěkně odbyt. No. Poslední várka. Ještě tam trošku, ne? Ale to nevadí. No, jdu na to. Poslední, tak hádám 3 kraničky. A dal jsem. Poslední dvě.
No. Ty vole. Ty vole, tak to mi tam zbylo. A to nedám. Já jdu domů, tohle odmítám dělat. No, tak doufám, že se vám video líbilo a já jsem musel jít domů, protože tu trošku bych fakt nedal už. To je jedno, každopádně úkol pro Svobyho. Svobyho, běž do jakýhokoliv krámu, je mi jedno, jestli to je večerka, nebo velkou obchod, nebo cokoliv. A, no, malou obchod spíš, to jedno. Ano, můžeš klidně do velkou obchodu. A kup si tam zmrzlinu. Tu zmrzlinu sněz, normálně ve videu, a to je zadání tvýho úkolu prostě v podstatě. Chtěl jsi jednoduchý, máš mít jednoduchý úkol. Jednodušší už ti dát fakt nemůžu. To by bylo pro dnešek všechno, já se loučím a... Čau! Ježiši!